je zmohelnice. Začíná stávec, ale když osmáté tančí. Prosím, přivítejte moderátory. Přicházejí Lucie Jurásková a Šimon Švůj. Dobré odpoledne, dámy a pánové, vítáme vás na slavnostním zahájení Stardance, aneb když osmáté tančí. Já vás také zdravím a musím souhlasit se Šimonem. Slavnostní určitě je, jelikož to není jen tak úplně běžné Stardance. A jak řekla Pamela Brown, tanec je řeč bez slov. A naše taneční páry se k vám nyní touto řečí budou snažit promluvit. Toto taneční odpoledne bude totiž první a poslední z celé řady Stardance. To ale neznamená, že se naši tanečníci nesnažili. Svoje výkony vám předvedou v naprosté kráse a v naprosté harmonii. Ti nejvíce tanečně zdatní, kteří objevili kouzlo tanečního umění, se probojovali do finále, aby vám tu své nadání ukázali. Jistě. A ti, co mají rezervy v tancování, zastupují jiné funkce. Například moderátory, že, Šimone? Ano, Lucko, v duchu rčení čerte drž se svého kopita. Stačila naše krátká taneční kráce na úvod. Ty nejlepší taneční výkony bude hodnotit naše skvělá a nezaujatá porota ve složení Jirka Hňoupek, Ksenia Sedláková, Jirka Veverka a Áďa Rosýpalová. Nyní nadešel čas, abychom vám představili páry tohoto odpoledne. Začneme párem číslo 1, který tvoří energii nabitá dvojce. Zřejmě i díky tomuto faktu si pro své finálové vystoupení vybral jeden z latinskoamerických tanců, Jive, s hudebním doprovodem od Christiny Aguilery, který vyžaduje hodně energie a rychlé nohy. První pár reprezentuje dívka stršící energií, kterou poznáte okamžitě díky její neustálým výbuchům smíchu. Zároveň je uznávanou mažoretkou a v budoucnu by se chtěla věnovat povolání policistky. Tanečním partnerem této sangviničky je umělec tělem i duší. Jeho největším hobby je malování. Kromě toho hrál na basovou kytaru v hudební skupině a mezi jeho zájmy patří také cestování. Vy již určitě tušíte, že pár číslo 1 tvoří Petra Divišová a Tomáš Adamec. Jive zatančí Petra Divišová a Tomáš Adamec. Prosím, pojďte na taneční parket. Protože Petra byla opravdu svý čubr. Sení?
Jirko, ty se neustále díváš tam, kde nemáš. Já jsem na rozdíl od tebe dívala na nohy a ty byly rychlé a svižné, správně, tak jak mají být. A jaké bude číselné hodnocení poroty? Vážení porotci, prosím o hodnocení páru číslo 1. Jiří Hňoupek. 9. Ksenie Sedláková. 10. Jiří Veverka. 7. Adéla Rosípalová. 8. Překonat tento výborný výkon nebude rozhodně jednoduché, ale možná se to podaří páru číslo 2. Ti si vybrali také latinsko-americký tanec, který bude podobně jako jive v rychlém a rytmickém tempu. Pro stvárnění své čači si druhý pár zvolil píseň It's My Life. Tímto heslem se řídí i tanečníci. V páru číslo 2 je ve mně spontánní dívka, kterou na mnoha sítích sociálních vidíte s každým v kamarádském vztahu. Zároveň je nadšenou stoupenkyní seriálu Upíří deníky. Druhou polovinou tanečního páru je jedničkář, který touží být slavným hudebníkem a zpěvákem. Již teď vystupuje s kapelou Vodnici a reprezentuje naši třídu téměř v každé soutěži. Zároveň dává přespívané kavry na YouTube. Kdo jiný by mohl tvořit pár číslo 2 než Nikol Kaňovská a Víč Tajdo? Tanec Čača zatančí Nikol Kaňovská a Víč Tajdo. Prosím, pojďte na taneční parket. A jak hodnotí výkon páru číslo 2 porota? Jirko, no, super, chtěl jsem jít s váma tady tancovat a zpívat It's My Life, super. A Děro Sipalová? Tak Jiříčku, zrovna tebe bych chtěla vidět, jak tancuješ, anebo spíš jak zpíváš. No, konec keců, byli jste úžasní. A jaké je číselné hodnocení poroty? Vážení porotci, prosím o hodnocení páru číslo 2. Jiří Hňoupek. 7. Ksenie Sedláková. 8. Jiří Veverka. 10. Adéla Rosípalová. 9. Oba dva taneční páry si vedli skvěle, což dokazuje číselné hodnocení poroty, která je za jejich vynikající výkon udělala stejný počet bodů, 34. Na pomyslném stupni vítězů tak skončili Petra s Tomem i Nikol s Vítěm. Doufáme, že vám naši tanečníci ukázali, že tanec může být i zábava. A budeme se těšit někdy příště, na shledanou. Děkujeme za pozornost a na viděnou příště.